Tak pojď, Jiro, a neboj se, dneska se přece nemusíme bát na zámku. My máme náhodou tentokrát pro strach uděláno. A jak to, že zde nikdo není? Heleme se, tady někdo sedí a spí? Kdo pak to asi je? To přece není pan správce. To bude asi komorník. No, pěknou pracovní morálku tady mají. Lidi na polích by udřeli a sami si zde vychrupují. Jiro, ne tak nahlas. Víš co? My si tady z té napudrované a navoněné nádhery trochu vystřelíme. Stoupni si za něj a ze nenadání ho pořádně plásni dozad a udělej na něj blablabla. Já se schovám támhle za záclonu a budu volat: čert, čert, spaste duši. Tak jo. Čert, čert, spaste duši. Já, smilování, já za nic nemůžu. Já všechno to ukradené zase vrátím. Co zde dělají? A kdo oni jsou? A jak se sem vůbec dostali? Dveřmi, vaše jasnosti, a rovnou do vaší ložnice, zatímco jsme hledali obývací pokoj pane správce. Nechaj si ty řečičky, tajtrlíku, a okamžitě vypadnou, nebo na nich zavolám čeleď. Poj, páchnou koňským chnojem. To má po nich uklíset a větrat. Tak chybaj, selští špeti. Tak podívej se, ty pánský zádo, já být na tvém místě, tak bych štandopéde letěl pro pana správce. Máme pro něho důležitou zprávu. Práv a nespráva, zavřít dveře pěkně z venku a vypadnout. Tak dost řečí a jdeme. Jiro, podívej se na tu nádheru, ten nábytek, ty naleštěné parkety a těch pokojů, co zde jistě mají. A to všechno jenom pro paní kněžnu a pana správce. To není jako u vás v chalupě, viď? To máš pravdu, Kašpárku, ale neměnil bych. V těch našich doškových chalupách je více štěstí a lidského porozumění, než v téhle naleštěné nádheře. Tak co vy dva? Přišli jste sem s prosíkem? Spíše to vypadá jako vzpoura proti vrchnosti podle toho, jak se tu chováte. Nepřišli jsme ani s prosíkem, ani bouřit proti vrchnosti. Ale jestli se ráčí pan správce pamatovat, poslal nás do pekla, ke všem čertům. I za poslušní rozkazu vaší milostivé vrchnosti vyplnili jsme rozkaz. Ale v pekle o nás ani moc nestáli. Za to o vás a paní kněžnu se náramně zajímali. Co to plácáš za nesmysly, Kašpare? Nechte na hlavě, pane správce. Kašpárek má pravdu. Nemá cenu chodit kolem toho jako kolem horké kaše a věšet vám s prominutím bulíky na nos. Dnes bude měsíc v úplňku a tento večer propadáte peklu. Kašpárku, co se mnou stane? Já nejsem zvědavý, byl bych brzo starý. Jí? Kdo jí? Já bych jedl, já mám hlad. Ale nic, pane správce,
jenom vás odnese dnes v noci čert. Čert. Podívej se, Jíro, on se samou radostí válí. Ten se nějak těší. Já dojdu pro vodu. Ne, děkuji. Umáčely by se mě šaty. Poslyšte, přátelé, nedalo by se to nějak udělat, aby mě čert neodnesl? Kašpárku, Jíro, byli jste v pekle a dovedete přece s čerty zacházet. Dobrá, tak pytel stříbrňáku. Je tvůj. A co ty si přeješ, Kašpárku? Já? Jenom maličkost. Pěkně půjdete ke mně a řeknete mi. Ruku líbá, milostivý pane Kašpárek, a políbíte mi rukáv. Nebude to pěkné? Ne, to ne. A čert už letí. Už jdu, Kašpárku, už jdu. Ale ne, tak ne, jen pěkně na kolena. Jak to byli nuceni dělat sedláci, když vás o něco prosili? Ruku líbá, milostivý pane Kašpárku. Bonjour. Jak jsi si vyspal, ty otýpko slámy? Chlape, ty jsi mi umazal rukáv. Lehni si na břicho a polib zem. Já nešťastný. Já ubohý. Hříšníku ničemný, připrav se, v pekle jsme rozžehli nový oheň. Jak? Třeseš se zimou? V pekle ti zatopíme. Milost, Kašpárku. A co myslíš, Kašpárku? Já nevím, ale nás se to netýká. Vytíro. Pojďme domů. Ostatně, pan správce nám dal výpověď a pytel stříbrňáku, to je málo. Rozmyslel jsem si to. Tak pojď, ty povedený chlapíku. Dva pytle stříbrňáku pro všechno na světě. Nekřič, nebo tě roztrhám hned na zemi. 3 pytle, Jíro, 3 pytle stříbrňáků. A tebe, Kašpárku, tebe udělám dvorním pobočníkem paní kněžny, jenom mi pomozte. A nejen to, napravím všechny křivdy, které jsem spáchal na lidu. Jen rychle, pekelná obluda už po mně šahá. Myslím, že si potrestán dost. Ale běda ti, správče, jestli nás oklameš. A ty táhni, obludo, nebo tě spražím. Vary! Z cesty, to je moje kořist. Ale moc mě nemlát, Jíro. Dostal jsem už dost od káči. Tak tu máš. Tady nemáš co pohledávat. Jedeš, tu máš. Tohle je moje snad poslední hodina. Omdlím, zemru. To je komedie. Pane správce, pan Rohatec je pryč. Vstávejte. Nemohu tomu ani věřit. Jsem opravdu svoboden. Jsem osvobozen od pekelných muk. Děkuji ti, Jíro. Děkuji ti, Kašpárku. Pojďme, dám vám tu slíbenou odměnu.
Všude mne pronásleduje hrůza. A jdu kamkoliv a dělám cokoliv. Všude, všude. Jsem zlá kněžna, jdou za mnou stíny ďábla. Když usnu přemožena pomyšlením na svůj život, tu se mi pokaždé ve snu zjeví ďábel. Jak hrozný osud mne očekává. Je možné činit ještě pokání po všech těch špatnostech, které jsem napáchala? Byla jsem své poddané, vybírala desátky, abych mohla mít na sobě hedvábné šaty zlatem a stříbrem vyšívané. Aby moji hosté, já a můj správce mohli hýřit na hostinách, zatímco můj lid dřel bídu a trpěl hlady. Jak veliký je můj hřích a jak veliký bude můj trest. Peklo, peklo, můj osud je peklo. Snad zítra, snad ještě dnes, snad nyní. Jaká bude dnešní noc? Dnešní noc je vyrovnání za můj život. Peklo! Hlas pekla. Já vím, můj konec bude špatný, jako byl špatný celý můj život. Ať to vše již skončí. Ať to vše již skončí. Jakže, kněžna? Ďábel, jde pro mě ďábel. Co se děje, kněžno, co vás vyděsilo? Ach, to jsi ty, správče. Ptáš se, co mne vyděsilo. Můžeš mi pomoci? Pane, mě nikdo nemůže pomoci, ani ty ne. Neslyšíš? Peklo se směje, peklo se chystá, aby mne uvítalo. A ty nevíš, správče, propadla jsem peklu. Ale není ještě všechno ztraceno. I já byl hříšník, ale slíbil jsem ovčáku Jírovi, že napravím křivdy a že budu jiným člověkem. Jíra za slib a bohatství odehnal ďábla. Snad i já bych mohla být jiná. Správče, dojdi pro ovčáka Jíru, ať mě zachrání. Strhnu ze sebe parádu i zlato a budu žít prostě a lidumilně. Jen když mě zachrání před peklem. Dobrá, jdu už pro ovčáka Jíru. Jdi a přiveď ho. Přiveď mi mé vysvobození. Ano, já se polepším. Dám lidu svobodu, zruším robotu. Nikdy nebudu toužit po utrpení chudých. Naštěstí bylo snadné najít ovčáka Jíru. Seděl v zámecké kuchyni a hrál s kašpárkem a naším kuchařem karty. Tys, Jíra, pasák ovcí. Jíro, můj vysvoboditeli, ty jsi moje poslední naděje. Zachraň mě před ďáblem, jako jsi zachránil mého správce. Nevím. Vaše hříchy byly větší, kněžno, ale pokusím se. Kašpárku! A kde je záruka toho, že nebude příčiny, aby vás vzal ďábel, kněžno? Zruším robotu. Zde máte pero a papír, pište. Ale ďábel? Proč nevoláš, Jíro? Co se děje? Kašpárku, doběhni pro Káču, ale rychle, pospěš si. Pro Káču? A proč? Řekni, že jsme na zámku chytili čerta Pika. Ona přiběhne. Mně se zdá, že už tomu rozumím. Tak už běžím. Mým jménem podepsáno. Zde, Jíro, co jsem slíbila. A nyní, kněžno, odejděte do vedlejšího pokoje. Snad vás zachráním. Odpust, Jíro, ale já odejdu.
Nechci se podruhé už setkat s ďáblem. Vidím, čert již letí a Káča nejde. Podaří se mi zachránit kněžnu? Kašpárku, co dělá Káča? Kde vězí? Počkej, hned to bude, už se obléká. Jsi připravená, kněžno? Je pozdě, všecko je ztraceno, ale jen odvahu, Jíro. Kde je kněžna? Stůj, pekelná stvůro, ani o krok dále. Kněžna se dala na pokání, nemáš na ní právo. Odstup, Jíro, jinak draze zaplatíš svou odvahu. Pryč, z cesty. Chci kněžnu. Můj bože, ztracená. Varuji tě naposled. Sice ti zakroutím krkem. Káča už běží. Kde je můj pik, abych si mu sedla na krk? Haha, co je mi do kněžny, hlupáku, ale Káča tě hledá, chce tě zase stýrat. Nerozumíš, černý usmolenče? Uteč, rychle uteč, nebo se nezachráníš. Co? Káča? Pryč odtud! Pryč! Kde je ten ničema darebák podvodník? Kde je rohatec chlupatý? Kde vězíš? Pojď ty, můj černý vláčku. Pomoz mě, nechceš se ti? Ukaž záda, já ti je namažu mastí, že se zblázníš, jak tě to bude bolet. Ty nechceš, holoubku. Hrůza, den na mě. Puste mě ven. Ať si jde Lucifer pro kněžnu sám. Jiro, podrž ho. Já mu ten hřbet zvalchuju, že se nepozná. Pomoc, puste mě. Kde je? Však já si ho chytnu venku. Kněžno, jste vysvobozená. Děkuji ti, Jíro. A jak se odměním tobě? Lid jde pracovat. Jděte, kněžno, na balkón a ohlašte lidu svoje rozhodnutí. Tak, to bychom měli děti. Čerti jsou v pekle a kněžna se správcem jsou zachráněni. Ale bylo to peklo, co? Co pak já? Já jsem na tom dobře. Ale jak se koukám na Káču, Jíro, tak tebe to peklo přeci jenom nemine. A Káča ti zůstane na krku celý život. Viď, Kačenko? To bych řekla. Tak vidíte, milé děti, jak se i špatný člověk může polepšit a jak to nakonec všechno dobře dopadlo. Líbila se vám dnes naše pohádka? Nashledanou, děti!